Chtěl bych se věnovat takovému úvodu do desatera a potom prvnímu přikázání. A tak přečtu prvních pár veršů z Exodu, z 20. kapitoly, a tam čteme: Bůh vyhlásil všechna tato přikázání. Já jsem Hospodin tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Nebudeš mít jiného Boha mimo mne. Tak tolik. A nyní už bych se chtěl podívat na takový krátký úvod. Jedním z určitých neporozumění desateru se skrývá v často opakovaných slovech, že by bylo krásné, kdyby všichni lidé na světě dodržovali desatero, že by nám bylo spolu dobře. To je sice pravda, ale má to svoje ale. Taky jsem slyšel něco ve smyslu: no já nejsem křesťan, nevěřím v Boha, ale věřím v desatero. Ano, je pravda, že desatero je obsaženo v různých zákonicích světa i v různých jiných náboženstvích, nebo aspoň část desatera je taky základem morálky, a to nejenom v křesťanských zemích. Jenže, abychom porozuměli smyslu desatera, tak jak je v Božím slově, v Biblii, aby se hlavně desatero nestalo jenom výčtem moralizujících pouček, tak je také třeba pozorně číst to, co desateru předchází. A ještě předtím bych to chtěl ukázat na určitém příkladu. Když člověk prochází vývojem od dětství k dospělosti, pak je velmi důležité, já bych řekl, že to je pro vývoj klíčové, aby si takzvaně zvnitřnil určité morální hodnoty. Třeba to, že se nemá krást, že se nemá pomlouvat, že se má poděkovat a tak dále. V úplně tom nejranějším dětství se tyto hodnoty dítě učí mimo jiné také pomocí odměn a trestů. Učí se, že když překročí určité hranice, tak se něco stane nebo přijde určitý následek. A u toho by to nemělo zůstat. Později se dítě učí, že dobré je to, co je dobré pro jeho rodiče, a ještě později, co je dobré pro jeho autority. Ještě později potom mladý člověk se učí, nebo přijde na to, že dobré je to, co považuje za dobré ta skupina, do které patří. Ale jak člověk roste dál, tak se má naučit, že ty hodnoty nebo určité rozhodnutí nedělá proto, že se bojí trestu, nebo že to chtějí ti okolo něj, nebo že to chce nějaká autorita, ale že ty oblasti si má zvnitřnit, nebo si zvnitřnit určité hodnoty. A má to dělat proto, že se to tak má. A pokud někdo třeba uvízne v jakémsi vývojovém stádiu trestu a pochvaly, pak pochopitelně dělá jenom to, co je vidět, za co je pochválen nebo za co nebude potrestán. Ale jakmile může, tak poruší zákon nebo pravidla. Ale cílem výchovy nebo růstu, morálního, duchovního růstu je, aby člověk nekradl, ne proto, aby ho nikdo nepřistihl, ne proto, že se bojí, ale protože ví, že se krást nemá. A proto nekradu, i když se nikdo nekouká. A nebo i když neexistuje žádný postih. A teďka ta otázka je, jak to souvisí s desaterem. Desatero nezačíná výčtem toho, co člověk má a nemá dělat, ale začíná tím, co Pán Bůh udělal pro Izrael. Začíná připomenutím, že to byl Hospodin, kdo dal Izraeli svobodu, tedy kdo mu udělil milost. To znamená, že základním východiskem při našem přemýšlení o desateru se stává milost. To, co Bůh udělal pro Izrael, anebo přeneseno do křesťanského života, co Bůh v Kristu udělal pro nás. Základním východiskem toho, že člověk následuje Boha, tedy není racionální zvážení, že žít podle desatera je lepší, že by to bylo krásné, kdyby podle desatera žili všichni. Ani to, že když dodržíme desatero, tak budeme spaseni. Ani strach, ale to základní východisko je Boží milost,
a boží láska. Tedy to, co Bůh udělal pro člověka. Ta preambule, začátek desatera, vlastně připomenutím, že to byl Bůh, kdo Izrael vyvedl z otroctví. Jinými slovy, teďka, kdyby to říkal Bůh, to, co vám v podobě desatera Izraelci dávám, tak to není nic pro otroky, ale je to pro svobodné lidi. Tedy to, co Izrael dostane, jsou určité směrovky ke svobodě. A když čteme to připomenutí o vyvedení z Egypta, pak to znamená mnohem víc než zemi. Hebrejsky se Egypt řekne Mitzrayim a souvisí to se slovem macor, což znamená pevnost. Tedy pro Izraelce byl Egypt doslova zemí pevnosti, což v teologickém a duchovním smyslu znamená místo, kde se člověk zatvrzuje proti Bohu. V širším slova smyslu je tedy Egypt všude tam, kde se člověk zatvrzuje proti Bohu. A přesně z tohoto zatvrzení vyvedl Hospodin Izrael z Egypta. A v přeneseném smyslu z tohoto zatvrzení vyvádí Pán Bůh i křesťany. A to díky oběti Ježíše Krista. A aby se Izrael nedostal do této duchovní pevnosti zpět, tak dostává desatero. Ale ještě předtím, než se dostaneme k tomu prvnímu přikázání, tak bych ještě chtěl ukázat na takové dva důležité postřehy. První. Desatero je psáno ve druhé osobě jednotného čísla. Na rozdíl od jiných zákoníků, které jsou psány ve stylu nebude se, tak v desateru je ty nebudeš. A odráží se tady jeden z klíčových textů z Bible. Nepřidáš se k většině, páchá-li zlo. Je to Exodus 23:2. Jinými slovy, kdyby všichni kradli, všichni zabíjeli, všichni smilnili, všichni byli oškliví na svoje rodiče, tak ty se k ním nepřidáš. Jo, ta výmluva není, že dělají to všichni, nebo se to tak dělá. Ty to tak nedělej. Je tady to, čemu říkáme individuální etika. Že člověk se nemůže vymlouvat na okolí. A potom desatero je rozděleno na dva oddíly, 5 a 5. Ten první se týká vztahu člověk a Bůh a ten druhý se týká vztahu člověk-člověk. A jde o to, že tyhle ty dvě oblasti od sebe nelze oddělit. Že naše víra v Krista, naše následování Pána Boha se vždycky nějak promítá i do našich vztahů. Tedy první přikázání zní, nebudeš mít jiných bohů přede mnou. Několikrát jsem mluvil s lidmi, které přesně tohleto na křesťanství odpuzovalo, anebo na Pánu Bohu, právě tenhle ten příkaz. A stejný problém měl i C.S. Lewis a popisuje to v knize Úvahy nad žalmy. A jen co z toho přečtu. Když jsem se poprvé začal blížit víře v Boha a dokonce i nějakou dobu poté, co mi tato víra byla darována, stal se pro mne kamenem úrazu požadavek, tak naléhavě vznášený všemi věřícími, že máme chválit Boha a ještě více, že Bůh se sám chvály dožaduje. Všichni přece pohrdáme člověkem, který chce být neustále ujišťován o své inteligenci nebo sympatičnosti. A ještě více pohrdáme lidmi, kteří obklopují každého milionáře, diktátora, každou hvězdu a vyhovují tomuto požadavku. A tak se v mé mysli začal hrozivě rýsovat obraz Boha a jeho ctitelů. V desateru není výzva ke chvále, ale k uctívání, to, že by měl být Bůh na prvním místě. Ale Luizovi tohleto vadilo, vadí to mnoha dalším lidem. Možná to tak jakoby zní divně, tak narcistně. Jo, proč Bohu tak strašně záleží na tom, aby zrovna on byl na prvním místě? Aby ho lidé uctívali. No, nestačí mu třeba být v roli dvojky. James Smith, kanadsko-americký filozof, v knize Touha po království napsal zajímavou myšlenku. Jsem to, co miluje. Co to znamená?
všichni lidé, já, vy, tak hledají štěstí a jsou přesvědčeni, že když ho najdou, tak budou konečně šťastní. Já vám to ukážu na příkladu. Asi tady to všichni znáte, nebo možná, že někteří tady to znáte. Je to tubus a tam se skrývá to, kvůli čemu člověk studoval několik let. To mi dala moje alma mater, Univerzita Karlova. Člověk si myslel, že když to dostane, takže se konečně stane, když ne úplně šťastným, tak šťastnějším. A nebo možná, že tady pěkně to cinká, že jo? Tak to není pro krávu, ale to je prostě za nějaký závod. Zase člověk si myslel, když to uběhnu, nebo když třeba něco zaběhnu, tak konečně budu třeba šťastnějším. No a nejsou to jenom tubusy a nejsou to jenom medaile. Prostě všichni hledáme nějaké štěstí a jsme přesvědčeni, že když to dosáhneme, takže budeme šťastní. A teďka důležitá myšlenka. Tady to přilnutí považujeme za lásku. V našem jazyce nepoužíváme tak často slovo miluji, ale mám rád. Já vám dám příklad. Mám rád pohodlí, protože věřím, že pohodlí mě učiní šťastným. Mám rád dobrou práci, protože věřím, že mít dobrou práci mě učiní šťastným. Miluji, tady už to můžu použít, svoji ženu, protože věřím, že dobrá žena mě učiní šťastným. Miluji svoji rodinu, protože věřím, že mít dobrou rodinu mě učiní šťastným. A tady se dostáváme k jednomu z hlavních problémů a jednomu z hlavních dilemat člověka. To dilema je v tom, že člověk mylně definuje to, o čem si myslí, že ho učiní šťastným. Možná znáte jméno Aurelius Augustin a on v té své slavné knize Vyznání tohleto geniálně vystihl následujícími slovy. Ty pozbuzuješ člověka, aby tě chválil. A teďka. Neboť si ho stvořil pro sebe a nepokojné je naše srdce, dokud nespočine v tobě. Augustin tohleto geniálně vystihl, že zásadní problém našeho srdce, našeho trápení, je to, že hledáme naplnění někde jinde než v Bohu. Je tím největším a prvotním důvodem našeho trápení je to, že Bůh pro nás nepředstavuje objekt lásky, který bychom milovali nejvíce. Že vlastně tu lásku hledáme jinde. A teďka co z toho plyne? Pokud milujeme na světě cokoliv víc než Ježíše, pak vlastně objekt své lásky drtíme pod břemenem svého očekávání. No, pokud se jedná o člověka, tak jsme z něj frustrováni. A stejně tak, pokud se jedná o nějakou věc. Jo, příklad zase. Pokud je pro mě partner důležitější než Kristus, tak jsem naštvaný, zlostný nebo malomyslný, pokud mi neposkytne dokonalou podporu a lásku. Ale on mi ji nemůže poskytnout. To prostě není v jeho silách. Nebo pokud jsou pro mě děti důležitější než Kristus, tak se stávám hyperprotektivním rodičem, který vlastně nikdy dítěti nedá zakusit skutečnou svobodu. Nebo pokud je na prvním místě kariéra, tak běda, když se někdo ukáže, že je lepší, než jsem já. To, co milujeme a následně od čeho očekáváme štěstí, tak klíčovým způsobem určuje, jak se chováme a jaké jsou moje priority, nad čím přemýšlíme a z čeho pramení moje úzkosti, moje strachy a moje naděje. A již zmiňovaný Smith tak říká, že abychom se jako lidé změnili, tak musíme změnit to, co uctíváme, co milujeme a o čem věříme, že nás učiní šťastnými. A říká, od toho se odvíjí všechno další. A to, co vlastně je poselství Bible, a to, co je vlastně poselství toho prvního přikázání, že Bůh jako stvořitel je schopen naplnit ty nejhlubší zákoutí naší duše, ty nejhlubší potřeby, které máme. Ten problém je, že my to víme a úplně tomu nevěříme, nebo podle toho nežijeme. Když pak budeme číst další přikázání, tak se to týká oblastí, jako je rodina,
vztah k rodičům, k dětem, majetek, sex, vztahy a další. A pokud nezafunguje to první přikázání, nebudeš mít jiného Boha přede mnou, tak některé z těchto oblastí, které jsem jmenoval, tak nutně skočí na to místo prvního přikázání a potom to určuje v lidském životě všechno další. Potom nějaké vztahy, sex, majetek, rodina, potom určuje vlastně řád věcí mého života, když to není Pán Bůh. A v podobném duchu vlastně mluvil i Ježíš, když říkal, že kdo se pro něj nezřekne všeho, tak nemůže být jeho následovníkem. Je to tvrdá řeč, ale tím není řečeno, že člověk má odejít někam do ústraní, nebo že má začít pracovat na plný úvazek, a nevím, někde v nějaké misijní organizaci, nebo v církvi, ale že Ježíš touží, aby pro nás byl právě v té situaci, kde se nacházíme, v tom kontextu, v kterém žijeme, na prvním místě. A to je vlastně stejná myšlenka, jakou začíná desatero. Nebudeš mít jiných bohů přede mnou. A to nikoliv. Ježíš to neříká proto, že je to dobré pro něj, ale že je to nejlepší pro nás. Pokud on je na prvním místě, tak potom všechno ostatní v našem životě se dostává do řádu. A na závěr ještě jedna otázka, jak na to. Já nechci teďka končit to kázání nebo tu řeč jenom tím, že řeknu, musíte mít Ježíše na prvním místě. Já jsem slyšel takové přirovnání o víře a medu. My můžeme říci, ano, Ježíš je pro mě tím nejdůležitějším, nebo měl by být pro mě tím nejdůležitějším. Jenže je to podobné, jako kdybychom nepochybovali, že med je sladký. Kdybych se vás zeptal, jak to víte, tak byste mi řekli, no slyšel jsem to od mnoha lidí a navíc sladkost medu potvrdili mnozí vědci. Prostě nedává to smysl, protože my si musíme tu sladkost medu zakusit. I když to říkají vědci, že je sladký, i když to říkají jiní lidé. To znamená, jak mít Boha na prvním místě, aby to nebylo jenom nějaká teorie, ale aby to bylo něco, co skutečně zakoušíme. A já nedám teďka jakoby odpověď úplně explicitní, za prvé, za druhé, za třetí, ale pokusím se položit několik otázek, které nás mohou navést k tomu, abychom něco měnili a vedlo nás to k tomu, aby ta realita toho, že Bůh je na prvním místě, se stala žitou realitou. Něco, co okoušíme, tak jako okoušíme sladkost medu. První otázka. Jak se v mém každodenním životě projevuje vztah s Bohem? A chci něco změnit? A co konkrétně? Druhá. Jaké mám ve svém životě návyky, které rozvíjejí můj duchovní život? Schválně volím slovo návyky. A zase. Pokud žádné, tak co chci změnit? Nebo jak to chci změnit? Další. Je něco, o čem vím, že stojí mezi mnou a Pánem Bohem a že bych to chtěl změnit? A jaké kroky chci podniknout k tomu, abych to skutečně změnil? Poslední. Čím v poslední době nejvíce ve svém životě žiju? Co nejvíc prožívám? A jak se v tom odráží moje víra? Takže tady jsou ty 4 důležité otázky. Tak se pokusme na ně nejenom odpovědět, ale pokusme se přemýšlet nad tím, co změnit. Ale nekončeme jenom u toho, že budeme přemýšlet, ale že skutečně něco změníme. A možná nás to víc povede k tomu, aby se stalo realitou to, že Bůh je pro nás na prvním místě.